Zápas s Německem pro nás byl v podstatě o všechno. Bylo jasné, že musíme vyhrát. Měli jsme k tomu i nějaký pohovor včera s holkama, hráčkama. A důležité bylo, že se nám povedlo do zápasu. Tím z holek spadla nervozita a měli jsme zápas celou dobu pod kontrolou. Nás teďka čeká zápas s vítězem Francie-Španělsko dneska odpoledne. A pak budeme dohrávat s dalšími týmy z druhé skupiny.